Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od nádherné, krásné, úžasné princezničky Diginky Srdíčkové, která pochází ze sousední vesnice. Přišla k nám se zlomenou zadní tlapičkou. Ta tlapička byla prasklá, ta kostička nebyla, ona byla ruplá, ale nebyla jakoby odděleně od sebe, tak jak to u zlomenin bývá. Ona, každá zlomenina je jiná. Jenže tím, jak zvířátko našlapuje, a my jsme nejdřív odčervovali, nebylo nutné operovat hned, a monitorovali jsme situaci, protože ono se buď podle situace operuje, nebo se nechá vlastně ta kostička srůst, jenže ona to nějak křáple po celé délce a tam hrozí to, že když si špatně našlápne a párkrát se jí to stalo, tak jakoby ta kočička zaskučí bolestí a může se ta tlapka jakoby rozjet. Jo? Takže my jsme čekali, odčervili jsme, potom zase před už plánovaným zákrokem jsme říkali, že ještě proběhne jeden rentgen, to teda samozřejmě určila paní doktorka Maruška, ortopedka naše a paní doktorka vlastně, která zastřešuje celý útulek. A zkrátka dobře, já jsem chtěla říct, že nakonec k té operaci došlo, protože my jsme vám tam psali, možná dojde, možná nedojde. Na tom posledním videjku jsem vám říkala, že asi k té operaci dojde, ale do textu jsem psala, že nevíme, že až podle rentgenů nakonec ta tlapička byla operována. Takže holčička má za sebou operaci vlastně zadní tlapičky. Paní doktorka je šikulka toho, že paní doktorka Maruška operuje páteře a takový už ty velký ortopedický operace, takže to měla velmi rychle vlastně tu operaci hotovou a teď se bude holčička zotavovat. Bude se zotavovat, uvidí se, jak to s ní bude dál, protože ona zázemí má a my se tak jakoby kloníme k tomu, že přeplněný útulek kočičkami, který tady mnohdy dlouhodobě čekají na majitele, není to dobré řešení, oni tu potom nemají prostor pro život. Tak kde to půjde, tak tam v podstatě budeme ty kočičky, samozřejmě, když budou mít za zemičkou těch svých páničků nebo krmičů a kteří si je vezmou domů a tak dále, nebo jim poskytnou to zázemí, tak určitě je budeme posílat vlastně domů. A může se někdo ještě přihlásit o Diginku, kdyby někdo nějaký pániček chtěl, ale držet ji tady nebudeme z toho důvodu, aby jsme ji tady drželi, protože je spousta dalších kočiček, které to zázemí nemají, které prostě opravdu nemají kam jít, nemají se kam vrátit. Takže podle toho my to budeme zhodnocovat, protože hodně kočiček na jednom místě tady v útulku, pak vám přijde nějaká velká viróza, jo, a tak dál. A je to začarovaný kruh, takže systematicky pomáhat mnoha kočičkám, dodržovat karanténu, dodržovat to, aby se ty čičinky zahojily a tak dál. A ona má vlastně Diginka za sebou i kastraci, ona mi tady trošku šťourala už do papání. Natáčím videjko v den, kdy prodělala operaci holčička. A já jsem chtěla říct, že ona má za sebou i kastraci, ale že je nutné, vy třeba nemůžete udělat velké zuby a zároveň kastraci kočka, ale třeba když je kratší operace nožičky a kastraci už můžete udělat dohromady, tam jde o čas a tam jde o problematiku, která se řeší, protože když třeba trháte zoubky, tam se můžou dostat bakterie vlastně do těch místeček na bříšku a to není dobrý, takže se musí vždycky volit cesta. Třeba revize zoubků u kocourka, kastraci, to dohromady jde, ale už vrtat do bříška kočičce při revizi zoubku ne. A u té nožičky to šlo spojit, ta kastrace. Ona tady má takovou úplně nepatrnou jizvičku. Má nádherný límeček, krásný, to šila paní doktorka Maruška. A máme spoustu krásných, nádherných límečků od vás, moc hodných dárců a přijímáme samozřejmě další šité límečky, protože je zužitkováváme velmi často, je používáme, pereme, zase používáme, ale samozřejmě po nějakém čase se i ty nejpevnější límečky opotřebují. Takže Diginka vás zdraví, ona tady odpočívá v krásném, nádherném růžovém límečku. Paní doktorka úžasná, má jisticí samozřejmě kanilku a necháme jí to odpočívat, holčičku, tak odpočívej.
Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase a natáčet vám budeme kočičky, které se budou vracet do lokalit nebo ty, které nejsou plaché. Jde o to, že tam jde o tu péči pooperační, aby se jim dostávala péče, aby tam bylo prostě dodržený ty všechny zásady, aby ta kočička měla vlastně za sebou úplně všechno a zdárně prostě prospívala, protože tu pooperační péči ona také potřebuje, ale tam to je. Mějte se, nashledanou, děkujeme a zveme se zase.